prosím o pozornost. Co takhle při přání, kouzelnej dědečku? Nechť dnes není škola. Kouzlul kotel! Škola není! Nechť tady začne padat sníh! Žádný kouzla nejsou, Berte. Já to přece musím vědět, který jsem kouzelník. Když máš doma kouzelníka a byt postrop narvaný kouzlama, tak už prostě na žádný zázrak nevěříš. Nesplněný třetí přání. Ty první dvě jsem propásl, ale to třetí, to už mi neuteče. Taková lupárna! Ne. Žádný kouzelný přání na nás neskoušej. Zázrak! Kouza a zázraky existují. Hezké Vánoce. Uvidíme. Thank you.